aktivita Complete the sentences. Přečtěte si nedokončené věty. Přehrajte si video a snažte se najít správné dokončení vět. Video můžete přehrávat opakovaně a libovolně posouvat. Přejděte k dalšímu kroku. Zde napište chybějící části vět. Pokud chcete zkontrolovat správnost odpovědi hned, zvolte check. Video přehraje výňatek, který obsahuje odpověď na otázku. Určit, zda je vaše odpověď správná nebo ne, musíte sami. Pokračujte k další otázce. Své odpovědi nemusíte kontrolovat hned. Pokud odpověď neznáte, můžete si znovu přehrát video nebo využít Help a vybrat ze 3 možností. Až dokončíte všechny věty, zvolte Next. Zobrazí se kontrola správnosti u všech odpovědí. U odpovědí, kde jste dosud nevyhodnotili, to udělejte. V dalším kroku se zobrazí váš výsledek. Odtud pokračujte k následující aktivitě.